Tak schválně, já bych si rád pokecal o ukořistí německého Leopardu a amerických vo bojových vozidlech Bradley, co tvrdí Rusové, že dokázali udělat. Tohle je sice dva, dva dny starý, ale já jsem potřeboval na to nejdřív umývat nádobí, aby mě něco došlo. Protože jedna z věcí, co mě došla právě, když jsem viděl tady tohleto před těmi dvěma dny, když jsem teda koukal na to, jak, jak tady ruské síly dokázaly ukořistit Leopard, tak je to, že já jsem to v podstatě bral... Takže to skutečně ukořistili. Jako, že jakmile jsou vedle toho, tak to znamená, že to ukořistili. A potom, když jsem, když jsem si tak přemýšlel jen tak u toho mytí nádobí, jako bylo, že je to byl ten moment, tak mi najednou došlo, tak mi najednou došla taková ta malá, malá detailní věc, že bejt u něčeho a ukořistit to není úplně to samý. Jakože, že vlastně, kdybych, kdybych měl vedle sebe 65-dunový tank, nebo kolik to má, sakra ten Leopard, tak jako to neznamená, že ho dokážu sebrat, jako protože on, tanky jsou docela těžký. A tanky jako pohnout s nima je docela problém za předpokladu, že jsou poškozený tak, jako je poškozený tenhle ten tank, protože má odpálený pás. To znamená, že je v podstatě nepohyblivý. No a když jsem o tom tak nějak přemýšlel, jo, když jsem o tom tak nějak přemýšlel, tak mně došlo, že bych se mohl kouknout, jak to vypadá pozičně, jak to vypadá s, po s pozicema kolem toho. A právě jsem jako tak, nějak, tak trochu přišel na to, že to je tenhle záběr, který jsem potom jsem našel jiného analytika, který tady tohle potvrdil, že ano, to musí být tenhle tank, jakože tak, jak vychází a tak dále, jak se zdá, tak, tak jde o ten skutečně to první, kdy jsme si řekli, že byl zničený prostě leopard a zni, došlo ke zničení těch Bradleyů. No A ten problém je, že to, kde se to stalo, to, kde se to stalo, je docela blbý místo, protože to bylo tady někde kolem té orchivky. Jo? To znamená, že se to stalo někde. Já, já fakt si nejsem úplně přesně jistý, kde, kde došlo k tomu útoku, ale stalo se to někde tady. Prostě vyloženě se to stalo někde tady v tomto prostoru. To znamená, že se to stalo velice nedaleko ukrajinské linie a velice nedaleko ruské linie. A problém máte s tím? Problém s tím máte, s tím letím je, že ten tank skončil v minovém poli. Jo? Ten důvod, proč se stalo tohle, je protože to bylo v minovém poli. To znamená, že když chcete tenhle ten tank ukořistit, Jo, tak ho musíte dostat na druhou stranu toho minového pole. A budete ho muset dostat na druhou stranu minového pole, po, tím, po tom, co byl zničený jeho vlastní schopnost pohybu. To znamená, že jestli ho skutečně rusové byli schopni ukořistit, jo, tak si projedeme, co museli tedy udělat. Jo, takže když, když řekneme, že tenhle leopard byl skutečně zajat, protože to jsme zatím neviděli, my jsme jenom viděli, že vojáci běhali kolem toho leopardu, což je perfektně možný. Vojáci můžou běhat kolem toho leopardu absolutně totálně viděli jsme na ten záběr. Ale co by museli udělat k tomu, aby mohli ten Leopard ukořistit, je, buď ho tam opraví nějak zásadně, záhadně, což nevím, když ani nemají součástky na to, aby opravoval Leopard, ale řekněme, že to není ta metoda, ale místo toho, co by teda udělali, je, že by vzali nějaký prostě vozidlo, který je schopný vytáhnout tank z průseru, což tyhle ty vozidla existují. Problém je v tom, že tyhle ty vozidla, ruský vozidla, jsou designovaný na ruskou techniku. A ruská technika je lehčí. To znamená, že vy potřebujete jako minimálně jedno, pravděpodobně dvě vozidla na to, abyste dokázali otáhnout ten Leopard. Protože prostě je to těžký hovado. Ta věc je hodně těžká. Jako Leopard je těžký tank. To znamená, že byste potřebovali asi, asi nejspíš dvě tyhle ty vozidla na to, abyste dokázali ten, ten, Leopard vytáhnout. Ovšem, jak už jsme si řekli, tam je minový pole. To znamená, že byste tam museli jít s těma těma, těma těžkýma vozidlama a odminovat tu cestu, následně připoutat tenhle ten tank prostě nějakýma řetězama něčím k těm, těm vozidlům a odjet s tím tankem, s tankem do řitě teda. Což jako Dokážete si představit, že tohle to vyvolá nějakou pozornost, protože jednak budete muset odminovat tu cestu, což nějakou dobu trvá, a následně to, to, budete muset prostě vyprošťovat. Jeden vyprošťovák to dá, OK, dá to jeden vyprošťovák, krásný. Dá to jeden vyprošťovák, tak či tak, budete muset odminovat cestu a následně, následně to tady přivázat k tomu tomu a odtáhnout. Což je docela zajímavý, protože tohle budete muset udělat s tím, že je to kousek od ukrajinských liní. Jo, jakože vyloženě tohle musíte udělat kousek od ukrajinských lidí, kdy dělostřelectvo míří oběma směrama. Pokud tam dostřelí ruský dělostřelectvo, dostřelí tam ukrajinský dělostřelectvo. Jo, to znamená, že pokud byste takovouhle operaci prováděli, je téměř jako docela nepravděpodobný, že by Ukrajinci se o tom nedozvěděli a že by to nebyli schopní zaměřit dělostřelectvem a rozstřílet v tu chvíli. Že v podstatě byste byli v tom samém stavu, co byli Ukrajinci, když tam byli. Jo, jakože aby, aby bylo jasný, ten problém, ten problém je vyloženě v tom, že abyste, to, abyste ten tank získali, tak se musíte dát do úplně té situace, ve které byli Ukrajinci, když ten tank ztratili. Jo, musíte vyčistit minové pole, abyste se tam dostali a musíte pravděpodobně čelit nadcházející prostě dělostřelecké palbě, protože je nemožný, že to nebude spozorovaný. Jo, je velice nepravděpodobný, že by to nebylo spozorovaný. To znamená, že tam prostě někde bude nějaký dron, uvidí to, vy se o to snažíte, přijde dělostřelecká palba a jste v podstatě v minovém poli pod dělostřeleckou palbou. Jo, takže tady jde o to, já neříkám, že to nemohli sebrat, jo, ale to není to, co nám ukázali. Jo, to, co nám ukázali je, že hromada vojáků kolem toho běhala a hromada vojáků dokáže projít protitankovým minovým polem. To není problém, to se dá, to je v klidu. A můžou pobíhat, ale odtáhnout tank, znamená použít těžkou techniku na místo, který je momentálně změřený pro dělostřeleckou palbu. Jo, Takže ten, ta, pra, ta otázka skoro i je, Jo, jakože. Proč ten tank jako dávno nehoří? Jo? To, je, to je druhá věc. Protože když se tak, když se tak vezme, tak jako pokud máte ten tank v tomto stavu, jestli, jste, jestli jsme viděli, jsme kolikrát jako Xkrát jsme viděli, jak, jak schazovali nějaký drony do těch, do těch otevřených poklopů, nějaký granáty nebo nějaké výbušniny do toho házeli tak to dělali právě kvůli tomu, aby ta technika nemohla být sebraná zpátky. Jo, takže, takže Rusové někde nechali tank, protože třeba právě spadl ten pás, to znamená, že nebylo schopný jako se s ním poradit, báli se o svoje životy, zdrhli do prdele. Jo, zdrhli prostě pryč, pryč, pryč. A následně si řekli, jako Ukrajinci se k tomu tanku nemohli dostat, aby ho sebrali, takže co udělali, přiletěli tam s dronem, schodili granát dovnitř, Vybouchlo to a ten tank byl absolutně k ničemu. To je způsob, jak se tohle to dělá. A nebo naopak Ukrajinci přišli o nějakou techniku, a zase zdrhli o tam tati lidi, tak co udělali, mohli tam právě přiletět zase s tím dronem, protože nebyli schopni se dostat k té technice, hodili tam granát, prásk, ta technika byla k ničemu, nemohli jít se brat Rusové. A tady jde o to, že ten tank už je tam nějakou dobu a zatím to neudělala ani jedna strana. Jo, jakože prostě Rusové ten tank neodpálili, Ukrajinci ten tank neodpálili. Co buď to znamená z největší pravděpodobností, že v podstatě obě dvě strany si na to tak nějak jako se jim zbíhají sliny na to, že by si ten tank sebrali jako buď zpátky, anebo že by se ho sebrali. Ja, takže v tomhle případě si myslím, že kdyby existovala chvíle přesně, že by Ukrajinci tam šli a snažili by se ten tank sebrat zpátky, no tak přijde dělostřelectvo a rozstřílí Ukrajince, a kdyby Rusové tam šli a chtěli si sebrat ten tank zpátky, nebo zpátky, chtěli by si sebrat ten tank, tak je rozstřídělostřelit střelectvo od Ukrajiny. Protože čekám, že obě dvě, obě dvě strany mají na to namířené tak tři kanóny každý, aby každou chvíli to odpálili, když tam prostě bude. Jo, jako v tuhle tu chvíli to, jako podle mě, slouží jako terč. A nebo to dokázali teleportovat už pryč a už je dávno v Moskvě ten tank. Jo, jako, což je ta další možnost. Ale. Jenom jsem si jako říkal, že když jsem, když jsem tady tohleto viděl, tak bych předpokládal, kdyby skutečně šlo o ukořistění toho tanku, tak bych předpokládal, že nám ten tank ukážou někde jinde, že nám vyfotí ho dál někde, jo, že prostě bude někde dál k vidění, že to nebude o tom, že prostě, hele, koukejte, jsme přesně na tom místě, kde se ta věc stala, ten tank se nepouhl ani o žádný centimetr a to znamená, že jsme ten, ten tank ukořistili. Jo, jako to mi nepřijde jako důkaz toho, že někdo ukořistil tank jako to, že je kolem, kolem něho. Protože podle téhle logiky já jsem ukradl hodně aut. Jo? já jsem dokonce ukradl nějaký baráky, jako podle téhle logiky. Protože mám fotky u toho, jak stojím u baráku. Jako. takže to, to jasně indikuje, že jsem, že jsem s tím pohl a že, že, s tím dělám něco dalšího. Takže to je, té je prostě, co bych, tady, co bych, tady, řekl. Že vlastně ten narrativ, jako ukořistili jsme, je hezký, když to říkají a když já jsem to poprvé slyšel, tak jsem to přijmul jako skutečnost. Jako přímo jsem to jako skutečnost, i když to nebylo to, co přidesli jako důkaz. Jako žádný důkaz tady nebyl ukázaný, že by s tím dokázali pohnout nebo že by to dokázali ukořistit. A dává perfektní smysl, že kdyby se přesně o něco takového pokoušeli, tak by byl rozstřílený ten tank dělostřelectvem dřív, než by to dokázali získat. Což mimochodem, ještě bych tady přidal, Uh, Turci, Turci už volepardy přišli, Rus, Rusové mají Leopardy jako rozebraný, jako tak nějak ví, neznají neznaj samozřejmě každou nejnovější věc, co tam změnili nebo tak, ale není to o tom, že by samozřejmě dozvěděli se něco super nového o tom Leopardu, uh, trvalo by nějakou dobu se něčemu takovým přizpůsobit, jo, takže to není, není, že by to mělo nějaký uh, že by to mělo nějaký extra, extra dopad, kdyby ho samozřejmě zajmuli. Jo, to samozřejmě nebre, nebere, nic z toho, jako že zajmou techniku je vždycky dobrý, jo, takže jako dobrá práce, jestli by něco takovýho dokázali. Ale nepřijde mi, že tady tohleto přináší ten důkaz. Já jsem tady neviděl žádný důkaz, protože že by to skutečně ukořistilo. Já jsem jenom viděl prostě důkaz, že kolem toho dokážou běhat. Což věřím, že kolem toho dokáže běhat hodně lidí. Jako věřím, že teďka Ukrajinci by k tomu mohli přijít a udělat si s tím pár selfieček, Protože v tomhle to, to území nikdo nechce držet v tuhle chvíli. Jako to není každý tam míří dělostřelec. Takže když tam přijdou tři vojáci, tak možná se to bude, nebude řešit, nebo nestihnete spozorovat. Jakmile budete brát jakoukoliv techniku, která je schopná to vytáhnout, už to někdo uvidí a už na to bude nějak reagovat. Takže to je co, co, co si, uh, to, co, si, myslím, že, by, že bych potřeboval prostě vidět, potřeboval bych vidět, jak to někam skutečně otáhli a ne to, že běhají kolem. Takže tak.